Pak, že byste měli chuť, tak skutečně v Praze se uskuteční nevídaný večer. Mimochodem jeden z rozhodčích MMA, Pavel Touš, je jedním z mužů, kteří se o tenhle ten večer hodně starají a zasloužili. Kuba versus Výběr Evropy, opravdu něco, co tady ještě nebylo a myslím si dlouho také, co se týče kvalitního boxu, nebude. No a my máme před sebou čtvrtý zápas, znovu se vrátíme k pravidlům K1. Ti z vás, kteří jsou fanoušci třeba Glory, tak vědí, že v noci vlastně nebo brzo ráno našeho času se odehrál další turnaj v Číně, kde samozřejmě korunovaný král a naprosto jasná jednička super těžké váhy Rico Verhoeven bez problému zdolal Bigfoota Antonio Silvu a uvidíme, jestli Verhoeven také skončí v podstatě v MMA, tak jako bývalý král K1 Gokhan Saki, který má za sebou úspěšnou premiéru v UFC a už má před sebou také dalšího těžkého soupeře. My ale zůstáváme tady v zápase podle pravidel K1. Čeká nás slovensko-ukrajinská bitva. Velmi exponovaný zápas dvou skvělých šampionů a jako první přichází ten ukrajinský Ruslan Kušnirenko. Ruslan Kušnirenko se rozhodl, že poběží do haly, když se trochu zahřeje. Další borec na kartě, který už oslavil 30. narozeniny, takže máme několik zkušených borců. No a Kušnirenko je určitě ten velmi zkušený, už jenom podle své bilance má za sebou více než 50 zápasů mezi profesionály. Dnes to bude mít výšku je zhruba podobné proti svému slovenskému soupeři Milanu Pálešovi. Kušnirenko debituje v této sérii Simply the Best, která zapisuje další etapu své poutě, kterou rozjela před několika lety, ve které chce pokračovat dál. Kušnirenko získal evropský titul VKN v superlehké váze, kdy bojoval se Sarafianem. Také šampion World K1. Jeho soupeřem pak bude za Slovensko Milan Páleš. Někud rozvážný přichází do haly Milan Minči Páleš. Borec, který vystupuje Diamond Gym ze Žiliny. Má ale také zkušenosti Sand Fusion nebo dvě pětky. Takže i když je o 5 let mladší než Kušnirenko, tak se může rovněž pochopit velice dobrou bilancí. Hrál pouze 3x ve své kariéře. Proti Kušnirenkovi už zažil, jaké to je být tady na Simply the Best, protože to je pro něj druhý zápas. Poprvé byl na Simply the Best číslo 6 v Popradu, kde porazil Galianoviče na body. Zápas podle pravidel K1, 3 kola po 3 minutách. Pojďme si představit oba borce. Nejprve Modrý roh. 30 let, 177 cm, 72 kg na váze. Safari Muay Thai Gym pod trenérem Alexandrem Morgunovem. 54 zápasů, 47 vítězství, 22 KO a pouze 7 porážek. Mistr Evropy organizací WMF a VKN. Mistr světa Vako za Ukrajinu, Ruslan Kušnirenko. Červený roh. 25 let, 178 cm a 71 kg na váze. Diamond Gym Žilina po trenéry Ivanem Šumichrástem a Robertem Kajánkem. 34 zápasů a Danem Popluhárem. 34 zápasů, 30 vítězství, 1 remíza a 3 porážky. Šampion Youngblood z roku 2012 v červeném rohu za Slovensko
Milan Minčí Páleš. Dohromady mají oba borci tak přes 80 zápasů v rámci své profesionální kariéry, takže opravdu už toho procestovali hodně, jsou to zkušení bojovníci. Jdeme tedy na další zápas podle pravidel K1. No a zápas, kde si myslím, že zatím uvidíme na obou stranách tu největší kvalitu v těch dosavadních vlastně čtyřech, včetně tohoto. Prostě to jsou skutečně chlapci vysekaní, vystužení tvrdými bitvami. Milan Páleš má před sebou další velký test. A vyzkusil kombinaci roundkicku a levé. Páleš je vynikající tempář. Nemá jeden nějaký solo úder, kterým by úplně zabíjel, ale dokáže si svazovat kombinace a hodně kombinací zavírat nohou. Takovým spožděním highkickem taky dokáže ke svým soupeřům přijít, ale jak jsem říkal, Ukrajinec má skvělé oko a bude to těžký test. Další vykrytý high kick od Páleše. Kupy Pálešové prošly. Celá minuta do konce, Páleš si jede podle svého tempa. Kušerenko čeká na kontry. Páleš se pokusil o otočku. Vidět, že tohle bude opravdu bitva dvou zkušených borců. Zatím si všechno zásadnější z tohoto kola uhlídali, když je tam Pálešovi prošel. Tady round kick, viď? Ano. Aspoň na závěr tedy to urámoval, ten konec prvního kola s gongem. Oba dva mají jeden boček trošku červenější než ten druhý. Tady to můžeme vidět, ty zajímavé údery, které se odehrávaly. Ukrajinec má oko, podívej, povolí si, uhne do strany. V podstatě všechny údery, které Minčí zkusil dát v té kombinaci, tak dokázal přečíst. Ale to samé platí o slovenském borci, takže zase z hlediska K1 takové remízové kolo, ale všeobecně všechny organizace a federace většinou už dnes v rámci toho moderního způsobu pojetí bodování tlačí k tomu rozhodčí, aby našli vítěze v podstatě v každém kole. Začíná kolo druhé, rovnou několika kopy od obou borců. Na kombinace Páleše. Znovu se pokusoval otočku, ale Kušnirenko ji znovu přečetl. Hajkik už byl lepší. Od slovenského bojovníka.
No, prvních 20 vteřin na druhém kole rozhodně lepší od Paleše než prvním. Ale Milan se teď naběhnul. Znovu si Šerenko povolil a dal tam dobrý pravý háček. A to samozřejmě stačí k tomu, aby trošku uklidnil svého soupeře. Sebral mu tu chuť lítat dopředu. Dva krásné náznaky a tvrdý pravý round kick, low kick. Dobře vykryté a rychlá zadní na spodek a... Minči ustál tenhle ten atak. Znovu Kušnirenko čeká na jakoukoliv skulinu, která by tam mohla být. Minči zkouší sbírat ty jednotlivé body tím zadním úderem na spodek. Teď dobrá puška, krásně nachytal svého soupeře v pohybu dopředu. Ruky. A Kušnirenko je teď ve velkých problémech a tohle nevypadá, že by se zvedal jen tak rychle. Získal tím, že se tam Minči tlačil další čas. To počítání je relativně pomalejší. Kušnirenko je hodně otřesený, bude dobrý na 8. O, na 8 ne, ale nějaký 12, dejme tomu. Paleš to cítí a chce dokončit utkání. Další levá. Paleš trefuje. Tentokrát si podává soupeře ve druhém rohu. Jsou to teda velké mlýny, teď trefil dobrou přední. Další počítání a tohle se bude těžce Kušnirenkovi rozdýchávat. No, myslím, že oči ho nepustí a... Tak zajímavé, teď rozhodčí dle mého názoru dělal chybu, protože gong nezachraňuje a v podstatě měl napočítat do 10 a teprve potom se rozhodnout, jestli je borec už dostatečně zpátky a buď ten zápas ukončit, anebo ukončit jenom kolo. Což tedy napomáhá jednoznačně Kušnirenkovi. No, to je otázka, ono, když dostaneš dva knockdowny, v závěru tady vidíme jeden z nich, v závěru kola, tak ta minuta tě je jenom územní, když se nehýbeš, tak většinou to pak bývá na začátku třetího ještě hodně, hodně znát. Ale samozřejmě zachránilo i to v zápase. Ale vynikající byl především ten první úder, který poslal Kušnirenka do počítání. Ale z ničeho nic, úplně změnil to, tu rychlost, to tempo toho zápasu. Krásně si to naměřil a dal do toho úderu celé tělo a bylo to znát. Tak uvidíme, jestli to Kušnirenko rozdýchal či nikoliv. No, Milan evidentně chce sebrat KO, které se mu zdá, že je na dosah, ale musí dát pozor. Tvrdý round kick. A pozor, tohle hodně bolí, tohle hodně bolí. Do výdechu, načasovaný. To je vždycky samozřejmě hodně štěstí a podívej, rychlé počítání. Rozhodčí už měl jasno, jak to dopadne. Krásné a velmi cenné vítězství pro Minčiho. 31. hra pro borce ze Žiliny, který si zatím šel jako bulldog a bylo to vidět. Já poprosím Maroše Pokorného, jednatele firmy PDF a Mira Doda z Becky Design Big Media, aby přišli předat ceny. Jak se vám líbil zápas? Nejenom, že ten round kick Páleše byl dobře načasovaný, ale také se rozezněl v celé hale. A diváci to okamžitě cítili, co zrovna prožívá Kušnirenko, který prohrává po 8. v kariéře. V tomto utkání
vítězí ve třetím kole Milan Minči Páleš. Sledovali jsme krásný zápas, který dopadl skvěle pro Páleše, další je výborná výhra. Ještě jednou se můžeme podívat na jeho tlak. Kušněrenko v prvním kole dokázal v podstatě veškeré podstatnější útoky přečíst od Páleše, ale pak už v kole číslo 9 to bylo daleko horší. Dva knockdowny, no a třetí kolo to už byla čistě formalita, ale taky krásně trefený round kick a konec zápasu. Tak Minči, gratuluju, pojď, ještě musíme alespoň pár slov k tomu říct. Už jsi šel potom KO hodně, viď, na začátku toho třetího kola, měl jsi ho před sebou. Pravda, že prvé kolo bylo velmi těžké pro mě, jsem hledal recept na něho, ale nakonec jsem to dal nějako rukami a keď už raz člověk nahalený, tak už potom to je lehčí do... Vlastně na zem. Je to velká radost se střelit frajera roundkickem, protože je to KO, které se moc často nepodvede. On má veľa zápasov tajského štýlu a ještě roundkickom, aby som ho zostrelil. Nepovím, rukami, OK, ale nohami to bylo celkom prekvapivé. Velké zadosti činí pro Minčiho Páleše, jeden z mužů, který dnes večer na afterparty bude mít určitě velkou radost.